friend of my father gave me this uniform on his dying bed. Mm. I brought this special from the USA just for this occasion. Vás na náměstí Republiky na slavnostní večeru slavnosti svobody, který dnes nese název z Normandie do Plzně a ne D plus 334. A právě osobní účast zahraničních veteránů je tím nejcennějším základem i dnešního slavnostního programu. Ingram z 2. pěší divize. Earl Ingram se narodil 2. září 1922 a byl odveden v lednu 1940. Hermann Geis z 2. pěší divize. Druhou světovou válku zakončil v hodnosti poručíka tady v Plzni. Karl Robert Lindquist se narodil 7. května 1925. Působil zpočátku jako průzkumník, později jako zdravotník. Harry Edward Lee se narodil 17. října 1925. Harry Lee má 5 dětí, 12 vnoučat a 6 pravnoučat. Tom Ingram z 90. pěší divize. Vyrodil se v Normandii přímo na pláži Utah. V červenci 1944 v hodnosti Staff Sergeant, tedy rotný. Richard Gerald Piper se narodil 15. ledna 1924 a byl odveden 15. června 1943. Richard, welcome here in Pilsen. Robert Trooper se narodil 2. prosince 1922. V Evropě sloužil postupně v Belgii, Německu a Československu, kde osvobozoval Chet a Plzeň. Alan Tracy Buckley se narodil 24. 1926 a byl odveden v srpnu 1944. Alan, welcome here. We're happy to see you again. George Elmer Thompson se v hodnosti Technical Sergeant vyrodil v únoru 1945 v Lávru a sám říká, neznám jinou zemi, v níž si lidé své svobody váží více než Češi. Roy Blinchessel se narodil 29. května 1923. Robert, welcome here in Pilsen again. První zástupce 17. praporu belgických střelců je Louis Joule. Od 19 let byl aktivním účastníkem belgického odboje. Podílel se na osvobození koncentračního tábora v Holíšově. Na podzim oslaví 92. narození. Dalším belgickým veteránem je Michel Gillen, narozen 24. dubna 1927. Paul Jacob, narozen 7. ledna 1926 v Lytychu, byl poručíkem příslušníkem první roty, jejímž úkolem bylo zajišťovat ochranu tanků a vyhledávat Němce. Iber Roh, narozen 8. října 1927 v Lytychu, nejmladší z veteránů, byl příliš mladý na oficiální odboj, proto pracoval na poště, kde třídil dopisy a ničil ty, které byly určené gestapu. José Schinfelser, narozen 2. 7. 1925, byl aktivním účastníkem belgického odboje. Do Plzně přišel jako řadový voják 7. května 1945. Jaroslav Maršák se narodil
13.4.1924. Ještě jako nezletilý byl v dubnu 42 nasazen na nucené práce do Německa. Dobrý večer. Pivovarští se taky spolu podíleli na přípravách těchto oslav a uvařili pro vás a pro všechny milovníky piva speciální várku plzeňského ležáku. Sláci už narazili tady po mé levé ruce sudy s tímto pivem. Můžete dneska ochutnat a toto pivo se bude čerpovat ve všech hostincích podle demarkační čáry. Takže dej Bůh štěstí. Důležitá informace, pivo Gambrinus Liberation, jak bylo nazváno, se bude čepovat zadarmo, samozřejmě. To je důležité. Patton's March. Já vás zdravím. Dobrý večer, pane plukovníku. Chceme vám hodně štěstí a moc dlouhá léta ještě mezi námi. Díky moc. Tak. Je skryto v srdci mé, však přijdeš na to, až si budeš zvykat, že já jsem někde v světě dalekém. Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomínku svou ti věnuji, vždyť moje srdce má. Děkuji, za lásku tvou ti děkuji, já vím, že znovu najdu ji, i když mi s Bohem dáš. Mezi milenci to jinak nejde, i slzy musí být, za to ale budem
až to přejde, tím více rádi mi. Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomeň si, jak tě miluji, i když mi s Bohem dáš. Mezi milenci to jinak nejde, i slzy musí být. Za to ale potom, až to přejde, ti víc se rádi budem mít. Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomeň si, jak tě miluji, i když mi s Bohem dáš.